Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Asi jste si už někdy položili otázku, jak jsou lidé vysocí v různých státech. Tak si na ní pojďme teďka udělat odpovědi. Pojďme si dát takovou lajkovací výzvu. Zkusme dát po tohleto video alespoň 3000 lajků? Já věřím, že ano. Nejprve se podívejme na to, kde jsou nejvyšší lidé na světě. Možná vás to překvapí, ale je to hlavně Evropa. Nejvyšší muži na světě jsou z Nizozemska, Belgie, Estonska a Lotyšska. Nejvyšší ženy pochází z Lotyšska, Nizozemska, Estonska a také České republiky. Na druhou stranu nejmenší lidé na světě jsou pygmejové z afrického Konga. Ti průměrně dorůstají výšky 1,34 metrů, což je opravdu málo. Jejich malý vzrůst je podle teorie způsoben nejspíše nedostatkem vitamínu D. Ten může omezit příjem vápníku pro růst kostí. Vitamínu D nemají moc z toho důvodu, že je v dnešních pralesích nízká hladina ultrafialového záření. Tak se ale pojďme zaměřit na to, na co všichni čekáte. Ještě ale předtím, než s tímhletím videem začneme, tak vám říkám, že tyhle výsledky jsou z roku 2014. A tak možná už nemusí být tak úplně aktuální, protože žádný aktuální výzkum momentálně není k dispozici. Nizozemsko. Jak jsme již řekli, muži z Nizozemska jsou velmi velcí a v průměru mají 1,82 metrů. Ženy s nimi drží krok a mají 1,7 metrů. Norsko. Norové jsou také docela vysocí, ale stále mají co dělat, aby byli nejvyšší na světě. Muži mají v průměru 1,80 metrů a ženy 1,67 metrů. Francie. Špatně na tom není ani Francie, kde muži měří 1,75 metrů a ženy 1,65 metrů. Dáni jsou také docela vysocí, jelikož muži mají v průměru 1,82 metrů a ženy 1,7 metrů. Jsou na tom tedy podobně jako Nizozemci. USA. Průměrný americký muž měří 1,75 metrů. Žena je o něco menší a měří 1,60 metrů. Kanada. Kanaďané jsou podobně vysocí jako jejich sousedi. Muži mají průměrnou výšku 1,75 metrů a ženy 1,65 metrů. Čína. Číňané a Číňanky jsou k sobě nejblíže, co se týče průměrné výšky. Muži mají totiž 1,67 metrů a ženy 1,6, což není úplně patrné. Jižní a severní Korea. Muži z Jižní Koreje jsou větší než ti ze severní. Jelikož muži z Jižní Koreje měří 1,7 metrů a ze severní 1,65 metrů. Ženy jsou skoro stejně vysoké a mají v průměru 1,57 metrů. Indie. Ind má v průměru 1,65 metrů, ale jeho drahá polovička má pouhých 1,52 metrů. Egypt. Egypťané měří v průměru 1,7 metrů a jejich ženy mají v průměru o 10 cm méně. Filipíny. Filipínec má takových 1,65 metrů a Filipínka má v průměru pouhých 1,52 metrů. Rusko. Rusové nejsou nějak malí. Chlapi zde mají průměrně 1,77 metrů a děvušky 1,62 metrů. Španělsko a Argentína. Muži ze Španělska a z Argentíny mají v průměru 1,72 metrů a ženy průměrně o 12 cm méně. Mexiko. Průměrná výška muže je zde 1,7 metrů a ženy okolo 1,54 metrů. Saudská Arábie. Muži ze Saudské Arábie mají v průměru 1,7 metrů a ženy mají okolo 1,54 metrů. Peru. Pozor, teď se dostáváme docela k nízkým číslům. Peruánci měří průměrně 1,62 metrů, ale ženy jsou opravdu malé a mají průměrně asi 1,5 metrů. Austrálie. Australský muž je jediný, kdo není Evropan a dostal se do prvních 25 největších národů. Ten má 1,77 metrů, zatímco Australanka má 1,65 metrů. Možná byste chtěli konečně vědět, jak jsme na to my Češi. Češi mají v průměru 1,8 metrů. A řadíme se tedy na 10. místo. Češky jsou menší než muži, ale v průměru mají 4. místo mezi ženami s jejich výškou 1,68 metrů. Slováci jsou na tom podobně. Tak jsme už ale opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak by byl rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. Tak se s vámi loučí Zek. Čau čau.